Tak, něco jsem si tady pro vás, dámy a pánové, připravil. Jmenuji se Henry. A přečtu vám úryvek ze svých zápiseků. Návrat kněze Rubáše. Představovat vám Rubáše, doufám, nemusím. Tento statečný syn boží, templář řádu Javan a hrdý válečník světla už prošel mnoha zkouškami, jež se pokusili otřást jeho nekonečnou víru v pana a v paní. Rubáš už se po půdě zemí Norgatie prochází více jak 80 let. Nikdo nechápe, že je v tomto věku ještě tak čilý. Možná ho opravdu jeho víra ochraňuje, dokonce i před stářím. Možná je v tom i něco jiného. To nic nemění na tom, že Rubáš je stále tu a připraven se postavit na stranu slabých a nevinných, aby je ochránil před temnotou. Podle některých mu v žilách koluje elfí krev. Jeho otec je již dávno po smrti. O jeho matce se však povídá, že pochází z rodu elfů a část její moci přešla i na jejího syna. Málo kdo ji však spatřil, aby to mohl potvrdit nebo vyvrátit. Svou rodinu opustil již ve 12 letech, kdy se vydal na cestu víry a svůj starý život nechal daleko za sebou. Každopádně Rubáš je půl elf, už podle vlastní historie. Rubáš se ke králi Norgatu dostal pod kůži také protože se k němu nedopatřením dostal dopis jakéhosi mága Rastorise Malce. V němž bylo napsáno: Forvist, malé městečko, až donedávna malé a zapadlé. A teď je tu spousta lidí, lesní bytosti, i zabíjí se tady. Jak ideální místo pro mě. Tuhle možnost si nesmím nechat ujít. Čím více bojů, tím více práce pro mě. A možná jednou budu mít dost služebníků, abych mohl začít diktovat podmínky králi. Ale nejdřív opatrně. Musím zjistit, jak to tady chodí, získat kontakty a hlavně udržet konflikt, aby bylo co nejvíce mrtvých. Možná by nebyl špatný nápad se vydávat za mága, který se zajímá o nebezpečné nemoci a prevenci proti nim. Ano, tím bych se mohl dostat k mrtvolám a odradit ostatní, aby se příliš nezajímali, co dělám. Ano, to by mohlo být ono. Ale hlavně nenápadně a opatrně. Tento dopis předal králi Irquindimu a získal si jeho přízeň Rubáš za to, že jej ochránil a včas varoval před temným mágem, co usiloval o smrt krále. Prohlášení o návratu jeho excelence Rubáše do Larlátu po své návštěvě v daleké a nezajímavé periférie našeho království, města Forvistu, se rozhodl Rubáš navrátit zpět do svého domovského sídla, hlavního města Larlátu. Mezitím se však ještě cestou zastavil v Kutákově, kde pobyl nějakou tu dobu, nabyl zde chybějící síly, jež ztratil svým výtěžným tažením ve Forvistu. Zapil zde i smutek, jež ho tížil ze smrti velekněžky Elfin, která padla v boji proti zlým silám. Oficiálně byl Rubáš přijat do řádu ve svých 12 letech a s drobnými přestávkami v něm se trvává až dodnes. Přestávky byly způsobeny jeho někdejší přes příliš výstředním chování. Vždy však byl přijat zpět, neboť v něm zástupci řádu vidí velkou oporu světla.
Rubáš opravdu nepatří do běžné sorty templářů či kněží. Ačkoliv je čestný a odvážný a věrný své víře a láska k jeho svatému poslání mu je nade vše, tak ho můžete velice často spatřit, jak se na místo modlení v chrámu toulá po hospodách nebo minimálně po večerních posezení s přáteli. Rubáš je možná někdy svým chováním velice nevybíravý a nedrží se zrovna řádových tradic. Tím nemyslím pouze pití, ale především některé z jeho plánů a bojové či nebojové akce, které mnohdy končí úplnou katastrofou, i když většinou spíš úspěšnou katastrofou. Své úkoly vždy plní s horlivostí, v plném nasazení. A ještě nikdy se nestalo, že by se vrátil s nepořízenou. Jeho specialitou bývají proslovy k věřícím, slavnosti či bohoslužby. Poslední dobou se také proslýchá, že se Rubáš pustil do experimentování s lektvary, ale tato domněnka nebyla dosud potvrzena. Někteří to komentovali tak, že spíš experimentuje s mícháním alkoholu. Rubáš, ačkoliv je templářem, není příliš velkým válečníkem. Vystupuje spíš jako kněz, avšak v případě nebezpečí je schopen se chopit zbraně. Vlastní obrovský obouruční meč, o kterém teprve nedávno zjistil, že obsahuje magickou sílu. Nikdo ho s ním však zatím neviděl bojovat. Raději používá svůj štít a to, co popadne do druhé ruky. Nejčastěji meč nebo jeho prazvláštní kladivo. Rubáš, klerik řádu, bohu a bohyně, který byl z pochybných důvodů zvolen nástupcem Valandila na postu velekněze řádu Javen, je známý svými aférami a na kněze zvláštním chováním. Je často vídán v Harnotu, v hostinci na Pranýři, v Putice na okraji Mlhavy nebo v hospůdce v Larlátu s korbelem piva či něčím tvrdším a rozhodně nežije asketickým životem. Jeho posledním úletem je to, že byl dnes odpoledne viděn, jak se před Putikou za ne úplně příliš střízlivého stavu bije s mladou dívkou, která byla úplně na mol. Sekal po ní obrovským mečem, který byl vyšší než on sám, a oba se náramně bavili, stejně jako přihlížející hlouček ožralů. Tentokrát naštěstí nebyl nikdo zraněn. Je tu však přesně vidět, koho máme za velekněze. Ostatní kněží řádu tvrdí, že stojí za ním, ale zároveň doufají, že s příjezdem více kleriků do Kelnamádu se situace zlepší a obřady a bohoslužby budou zase probíhat jako obvykle. Nyní, když už jsem vám alespoň stručně popsal Rubášův život, tak přistoupím rovnou k jeho přítomnosti v Larlátu, po posledních událostech, jež se v království udaly. Po smrti krále Forvista byl Rubáš urychleně přivolán zpět do hlavního města, aby zajistil důstojný odchod krále z našeho světa. Z neznámého důvodu se tohoto obřadu odmítl chopit hlavní představitel řádu, velekněz Valandil. Proto také tato pocta zůstala na bedrech Rubáše. Ten by se však navrátil do hlavního města, i bez toho, neboť zaslechl, že se sem chystá jemu známá část společnosti Gren a spol. S nimiž má Rubáš velice přátelské vztahy a jediné dobré zkušenosti. Situace v hlavním městě je velice vyhrocená a sám Rubáš se ve vzniklém chaosu není schopen příliš zorientovat. Cestou ještě potkali dalšího člena řádu, kněze Helgího, jež přijal jeho pozvání a přicestoval s ním až do královského města Larlátu.